Normálně váží 66 kg, je to taková vykrtina, to je asi po mně. Je to můj syn, že? Tak, a můžeme se, abyste viděli přibližně. Máme 60, tak máme 68 kg váží na roky. Pak tady máme Václavovou obruž, to je ženiška, já jsem to vyráželý, kterým propíkneme to, to chrání to proti vrkosti, má to bylo textovou hršku, to je problém to, s botama máme nějaký 71, dále odvečeme Václavovou kapát, značký zás, to jsou takový kapáty, který bych hrát prezentoval, protože je to takové šíň, které prohoří jen to hodně, ale už máme vyjednání nový, takže to budeme odměňovat. Takže teď tam máme kapát, to má nějak musky vrsa a rádíme 70. Má tam vysílačku, baterku, ta sama nějaké rukavice, kolíky, kamíky, vyprostovací, to musíme pásek si dát. No. To je proštěvací lano, když třeba nějaká osoba uvízne v bytě, nebo nemůže zvednout sám, nebo lež, no tak předlečet lano, nebo takový jako by podhoz a může utáhnout v poschodě za sebou normálně na tom nějaké lano. To se dá podkazuje, jo, věřím, že to vyzadí. Takže toto je výtačný přístroj značky Saturn. Je to zvážíme se, to už budeme mít přes 80, ano, máme 88 kg. 88. To je ta otace, který budeme jít tam pro vás nic, nebo tam bude někdo špatný, třeba nějaká důchodkyně, jo, neradím to jezdit, tak třeba nemůžu udělat i špatně, spadne traktorovýma dojema, co tady je to možná, že můžeme dělat dobré, ale se ten tu můžeme to jezdit na cokoliv. Pán pásek máme z důvodu záchrany, když jsme třeba někde potřebovali ho jíst s balaněm, bolem nebo něco takového. Takže to už máme přes 85. Tak teď má kuku, ale si tu zkusí dát kuku zkrávání, nevím, hlava, takže se mi potil Herman. A rukali se. Na zkrávání na to nebude. Jestli mi vydat jenom na krk. A to bylo dobře, je to skoro, nevím si to na tak do... do pracovní polohy, to dá zná dobře a dá, protože tady je takový specialista na to, on chce jednou na tu se ta mačku a tady si nepovodil to poličko, ona se nic mačka, ta už... Prosím, máte tam někde Honzu Vitulu? 63 kg váží a už takže 63 kg, 66 kg. 27 kg má rybá listo. Takže když to máte já, hodinu dvě, se přiblížím, no. A kde nám hoří? Na ulici Komenského. Na ulici Komenského hoří a co tam hoří? Škola. Škola hoří, no to jsem si myslel, že řekneš. Dobře, hoří škola. Nacházelo se v té škole nějaké lidi nebo děti? Ano, jsou. Ano, jsou. A kolik můžete nám říct přibližně? 100. 100 dětí, takže to máme pomalé třetí stupeň vyhlášený, takže to tam posílám auta. Ještě se vás operační, ten operační důstojník se vás zeptá, jak se jmenujete? Natálie Čišková. Natálie Čišková. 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 A odkud to ohlašujete ještě? Z
Skořimi. Skořimi, takže to je v pořádku. Takže tohle, takhle by se to nějak mělo hlásit, na co se vás ten operační důstojník ptá. A operační důstojník vyhlášuje poplat a ten podle tady toho, co hoří, co nám řekla, že je tady 100 lidí ve škole, takže se musí provést evakuace osob. Jo, takže to je první, co by učitelky měly dělat, aby všechny děti vytáhli ven ze škole, aby ta škola zůstala prázdná. Pak když přijedou hasiči, samozřejmě toto bude asi druhý, třetí stupeň, takže sem se bude posílat, protože je tady hodně lidí třetí stupeň, takže sem přijede tak 15, jo, 12 aut a ti budou tady provádět to hašení, že jo, je to výšková budova, takže semka přijede výšková budova, cisterny, plynový vůz jako protiplyn, který bude měnit to velitelský důstojník, nevím, který je, jestli z Tišnova nebo z Brna, oni si to potom předají a začne se tady dodovat si. Pak už je činnost, jestli ty děti budou řvát, nechte školu hořet, nebo ji zahaste, že jo? Co by řvali děti? Nechte ji hořet! Takže my tady máme krásné příznivce školy. Jakou máš paní učitelku třídní? Já nechodím, Senka, já chodím na jugmanku. Na jugmanku, a jakou máš paní učitelku třídní?